Tak teď krásná protiofenzíva z naší strany. Bohužel pro mě proti byl Petr Mrázek, který předvedl neuvěřitelný zákrok a la Dominik Hašek na Gano 98 a vychytal tady tutovku proti vlastně Charlemu Coilovi ve spolupráci s Bobem Orem a Remburgem a na let naskočil David Pastrňák, Phil Esposito a Brett Marchand, proti němu v útoku Marian Hossa a Dickinson. Vážení fanoušci, já vás tady všechny srdečně vítám u našeho dalšího videa na našem kanále a dnes tu máme super další herní sérii ze hry NHL 24, ale dnes tu se mnou bohužel není můj parťák Lukin, protože má bohužel menší zdravotní problémy. Ale já jsem nechtěl, aby vlastně, nebo nechtěli jsme, aby na našem kanále nevyšlo zase přes celý týden video. Takže dneska to s vámi odehraju sám a do příští epizody se snad už Lukin vrátí. Ale dnes tu máme opět kariéru režim organizace ve hře NHL 24, ve kterém rozjedeme kariéru za tým Boston Bruins. Ale nebude to taková obyčejná kariéra, protože jsme do hry přidali do každého týmu tři nejelitnější legendární hokejové legendy, kteří vlastně dříve hrávali v těchto týmech. Takže se můžete těšit na to, že Wayne Gretzky, Mario Lemieux, Bobby Orr nebo Ray Bourque budou zářit na ledě vedle například Davida Pastrňáka. A ano, je tady i Jaromír Jágr nebo například Dominik Hašek, takže se rozhodně máte na co těšit. Do každého týmu jsme přidali tři vlastně reálné hokejisty a já si myslím, že vám to vlastně můžu ukázat hned na začátek. My jsme tady na úvodní obrazovce za našeho trenéra Jima Montgomeryho, kterého jsme vytvořili podle reálného trenéra Boston Bruins. A my vlastně, když se podíváme na hokejisty, kteří třeba hrajou v týmu Edmonton Oilers, když si tady nacvakáme Edmonton, tak vlastně můžete vidět, že tady hraje například Wayne Gretzky, kanadská legenda hokejová, nebo například Mark Messier. A když se podíváme například na další týmy, já vám tady chci ukázat například tady Buffalo Sabres, kde by měl hrát vlastně Dominik Hašek, legenda z Nagana v roce 98, tak ho tady vidíte. A samozřejmě jsme si hokejové legendy přidali do našeho týmu Boston Bruins a uvidíme, jak vlastně se bude dařit tady těm starým hokejovým legendám, kteří budou zářit v barvách svých bývalých týmů, ale já si myslím, že to už nebudu okecávat, já takové vlastně nějakový věci, co se týče organizace, nechám na video, až tady vlastně bude můj parťák Luky na další druhou epizodu. Takže nás dneska čeká první zápas proti týmu Chicago Blackhawks, kde už hrají vlastně tři skvělí hokejisté. Já si myslím, že slovenští fanoušci už tuší vlastně, kteří borci tam hrajou, protože tam hraje jeden slovenský hokejista a jeden ze slovenskými kořeny. A tady už vidíme David Pastrňák, Ray Bourque a Bobby Orr, kteří budou zářit v barvách Bostonu. A na druhé straně tady vidíme například Chrise Chelios a Glena Halla, skvělou kanadskou hokejovou legendu v brankovišti Blackhawks. Ale já vám tady ukážu samotné soupisky a formace, abych vás ještě více obohatil, kdo bude zářit pod vedením našeho kapitána Davida Pastrňáka. Takže David Pastrňák na pravém křídle, podporovan legendou kanadskou Philem Espositem, který vlastně za Bruins hrával v letech 1967 až 76 a za těchto jeho 7 sezon v Bruins vlastně nazbíral neuvěřitelných 1012 kanadských bodů plus 5 ocenění Arthur's Trophy, což je trofej pro vítěze kanadského bodování, takže Phil Esposito je jednoznačná jednička na hlavním centru, protože Patrice Bergeron ukončil kariéru. Nadále tady Brett Marchand, Pavel Zacha, Elias Lindholm, Charlie Coyle, James Van Riemsdyk, tady Morgan Geeky, Trent Frederick, Max Jones, Jesper Boqvist a Jakub Lauko v poslední řadě. My přejdeme k obraným formacím a tady už vidíme první epickou obranou dvojku v podání slovenského legendárního hokejisty Zdena Cháry. 47 let mu v současné době, je to držitel Stanleyova poháru z roku 2011, když zvítězil s Bostonem právě proti Vancouveru Canucks, podporován Charlie McAvoyem, a tady už můžeme vidět dvojku v podání Ray Bourque a Bobby Orr. A právě když už jsme u Ray Bourqueho, tak se jedná o bývalého kanadského obránce, který celou kariéru strávil v týmu Boston Bruins až poslední dvě sezóny v Coloradu, kde právě v roce 2001 s Coloradem získal svůj jediný Stanleyův pohár a následně ukončil kariéru. Podporovat ho bude náš asi první nejzkušenější obránce Bobby Orr, který 10 sezon strávil v Bostonu, poslední dvě sezony v Chicagu, odehrál 657 zápasů a zaznamenal 915 kanadských bodů, což jsou naprosto neuvěřitelná čísla, a u příležitosti 100. výročí NHL byl v lednu 2017 vybrán jako jeden ze 100 nejlepších hráčů historie ligy. A samozřejmě
to rozhodně bude radost sledovat, jak se vlastně sehraje Bobby Orr, Rayburg a Zden Ochara a další obránci Hampus Lindholm a Andrew Peak v obranných řadách a přejdeme samozřejmě k brankářům. A tady už bude jednička amerických juniorů Jeremy Swayman, 24 let v současné době, protože Linus Ulmark přestoupil do Otavy a nahradil ho Jonas Korpisalo, ale dneska jedničkou v brankovišti bude Jeremy Swayman. Já si myslím, že se do toho můžeme pustit, ale jak jsem již zmiňoval, tak dobří hráči legendy nehrají jenom v našem týmu Boston Bruins, ale hrají i samozřejmě ve všech ostatních týmech, takže já zmíním jedno jméno, co se týče Chicaga, kde hraje skvělý kanadský brankář právě, který se jmenuje Glenn Hall, který zahájil a dokončil 502 po sobě jdoucích zápasů základní části a při vytváření tohoto rekordu, který pravděpodobně bude trvat věčně, si nevzal pauzu ani si nenasadil masku. Teprve na konci své kariéry tato kanadská legenda ustoupila a Glenn Hall tak začal nosit ochrannou pokrývku hlavy, protože v té době vlastně golmani nenosili masky, takže Glenn Hall, až bude chytat, tak uvidíte, že nemá ani hokejovou masku na sobě, takže to bude opravdu něco, na co se neskutečně těším. A v roce 1975 byl Glenn Hall uveden do hokejové síně slávy, ale já už si myslím, že se do toho můžeme pustit. Jsem zvědavý, jak se bude dařit našim hokejovým legendám a jak se bude dařit mě samotnému, když tady nebude můj partner a Klukin. A jsem zvědavý, jak to dneska dopadne, protože ty tři body potřebujeme, ale my už jsme na vlastně stadionu v Boston Garden, kde už se hokejisté řadí a na úvodní hazování proti sobě stane Stan Mikita proti Filu Espositovi a ano, slovenští fanoušci, už tady vidíte, že Marian Hossa je připraven na pravém křídle jakožto podpora pro Chicago Blackhawks, takže Marian Hossa jedním z hokejistů, který podpoří hokejisty ze Chicaga a máme tu první ostřejší hit, ale první zákrok golmana Jeremyho Swaymana. Tady Chelios, Mikitova střela a Jeremy Swayman přikryl kotouč do lapačky. A tady vidíme Stana Mikitu, slovenského nebo kanadského hokejistu právě, ale s slovenskými kořeny a tady nám právě rozdal velice tvrdý hit na Charlieho McAvoye, našeho nejzkušenějšího obránce, když nebudeme počítat naše legendy Rayburgeho, Zdena Cháru a Bobbyho Ora, ale vypadá to, že Charlie McAvoy má jenom lehčí zranění, takže Stan Mikita proti Filu Espositovi naskočil, tady Chelyosova střela sražená a Charlie McAvoy už rozchodil to zranění, ale první střela Swayman vyrazil kotouč, ale výborně ho udržel ještě v lapačce a vyzývá McAvoy, aby šel dopředu. Zatím na nás Blackhawks blítli velikým vlastně tlakem, teď Brett Marchand obdržel velký hit, ale bohužel v našem případě teď Blackhawks se rozhodlo, že do brány postaví Petra Mrázka a ne Glenna Halla, tuto obrovskou vlastně legendu kanadského hokeje, který vlastně mohli jsme vidět, že jak by vlastně chytal bez jeho brankářské masky, ale teď Swaymanův výborný zákrok a 14 minutek a 21 vteřin před koncem první třetinky je skóre mezi Blackhawks a Boston Bruins zatím 0-0 a tady Stan Mikita obdržel tvrdý hit, mohli jste vidět ještě jeho černobílou fotku, byl to takový úder vlastně rameno na rameno, ale Stan Mikita to opět poukázal na to, že je to tvrďák a tady ta legenda hokeje se jen tak lehce nevzdává. Michal Hanzuš, další slovenská posila hrající vlastně v Chicagu, která už teď nehraje, naskočil jako hlavní centra v Chicagu a hned byl na buli úspěšnější, ale tady Bobby Orr, jeho střela, ale Petr Mrázek, fantastický zákrok, teď tu je Charlie Coyle, nahrávka na modrou, tam Hampus Lindholm prověřil Petra Mrázka, jeho pozornost. Ale střela mezi betony nebyla žádným problémem pro českého brankáře. Tady to možná byl faul, ale Charlie Coyle dojede kotouč. Pořád Coyle, tady Bobby Orr, Rayburg jeho střela, ale ta našla jenom tělo Pavla Zachy. Opět Burg, Bobby Orr jeho střela, znovu sražená. Charlie Coyle stahuje si na backhand, Charlie Coyle, Mrázek vychytal Charlieho Coyle a je tu první faul. Bostonští medvědi budou hrát první oslabení v tady tom napínavém zápase a bohužel pro mě je to 5-3 po dobu 4 minutek, tak to jsem zvědavý, co nám teď rozhodčí nabídnou za opakovaný záběr. Elias Lindholm, též nová posila z Calgary, pokud se nepletu, vyloučení do konce zápasu, takže jakoby to prokletí verdiktu rozhodčích pokračovalo, tady to rozhodně foul byl, bohužel pro mě na 5 minutek a obrovská šance pro Chicago Blackhawks. Tady Hampus Lindholm vybojoval kotouč a stahuje se do útočného třetinky, ale tady ho obral právě Taylor Hall. Tady Stan Mikita se dostavil do úniku a je tu první gól. Marian Hossa, vidíte to fanoušci slovenští, tak tady ta vaše slovenská legenda se zapsala na listinu střelců a Marian Hossa už se raduje se svými spoluhráči. A to je opravdu neuvěřitelný, jak teď Marian Hossa poukázal na to, že je ve správný čas na správném místě.
a Marian Hossa, který byl zvolen do hokejové síně slavy v roce 2020, si teď připsal svůj první gól na své gólové konto a zajistil Blackhawks jednobrankové vedení. Zatím si myslím, že teď přesilovka 5-3 ještě po dobu 2 minutek, tak teď musím jenom přečkat tu první třetinku, ale Marian Hossa první gól a jeho první kanadský bod v naší sezóně za Boston Bruins. A opět Marian Hossa, teď fantastický zákrok Jeremyho Svejmena, který leží v brankovišti, nezvedá se. Tak to bylo opravdu neuvěřitelné, co teď náš americký golman předvedl. Teď opět Zdeno Chára, tady Trent Frederick. Nahrávka na Zdena Cháru, Marian Hossa si kotouč přebral v předbrankovém slotu a tady opět Martinez a je tu přerušení hry. Vypadá to, že Taylor Hall, pokud se nepletu, se nezvedá z ledu, je tomu tak, náš bývalý hokejista se teď ťuknul s jedním naším vlastně útočníkem, ale následně obdržel spíš ten další hit právě od Zdena Cháry, pokud jsem dobře viděl, a to bylo to, co zapříčinilo, že Taylor Hall opustil předčasně svůj tým, což vlastně znamená, že Chicago bude mít také menší oslabení a Michal Hanzuš naskočil proti Boqvistovi na hazování. Boston hraje už dlouhou dobu tady to oslabení, potřeboval bych, abych mi naskočili ti dva další hokejisté, protože Swayman dělá, co může, ale stejně nebude stačit na ty všechny střely. Měli jsme tam chvíli tak v útočném pásmu, ale bohužel pro mě jsme ho nevyvinuli v nějaký ten gól. A tady bude hra přerušena 8 minutek před koncem první třetiny. Je skóre mezi Blackhawks a Bruins pořád 1-0 po gólu Mariana Hossy a tady Michal Hanzuš obdržel střelu pukem, po které se velice těžce, no zvedá z ledu ne, ale s bolestí vlastně kráčí na střídačku a Michal Hanzuš též opustí své parťáky Chicago Blackhawks a tady vidíme porovnání z Zdena Chára a Connor Chelios. Chelios taky legendák, nahrávka na Geekyho, ale ten neobstal v útoku na výbornou, takže upukuje Kurašev. A Kurašova střela vymetla pavučiny z branky Jeremyho Svejmena a Blackhawks odskakují o 2 branky. Tak jak se to zatím vypadalo nadějně pro Boston Bruins, že dokázali vyvinout tlak v útočném pásmu, tak Filip Kurašev, švýcarský hokejista, se s tím nemazal, viděl šanci, krásně si sjel do předbrankového prostoru a krásnou forehandovou střelou prostřelil jak Reburka, tak samozřejmě i Jeremyho Svejmena, Hampus Lindholm se tam stukával ještě s útokem Blackhawks, ale bohužel jsem nebyl schopen zastavit tady tu protiofenzívu, protože Chicago hraje pořád tu jejich dlouhou 5minutovou přesilovou hru, která zatím nekončí, takže bohužel pro mě zatím rozhodčí mi nehrajou do karet. Ale tady Brett Marchand, jeho střela a výborný mrázku v zákrok betonem. Na druhé straně Johnson, tady Ilja Mikiev, možná podražen, sudí to neviděli jako nedovolený zákrok, takže Phil Esposito, velice tvrdý náraz na mantinel, ale sudí opět, nechávají píšťalky v kapsách, tady Johnson, Ilja Mikiev může dopředu a skvělý Svejmen, ale nakonec to je gól, rozhodčí tedy, mávají rukama, gól pravděpodobně nebude uznán z důvodu naražení do golmana, ale pojďme se na to podívat, tady vlastně Mikiev podražen, no, tak tady to je hodně diskutabilní. Ale myslím si, že gól by to možná uznán být mohl, protože jednak Mikiev byl podražen mým obráncem zezadu. Ale sudí vidíte, že nechávají tady tu hru volnější, takže třetí gól ve prospěch Blackhawks nebude uznán. Na hazování naskočil Stan Mikita proti Jakubu Laukovi, takže další český hokejista teď vyhrál hazování a hledá Zdena Cháru. Slovenský tvrďák teď prověřil Petra Mrázka, ale Mrázek si připsal další zákrok. Marian Hossa, Stan Mikita, Teuvo Teravainen. V útočném vlastně jako hlavní útočníci Blackhawks se teď pokusí dát třetí gól za záda právě mého amerického golmana, tady Stan Mikita, jeho střela. Svejmen připraven, překryje kotouč, protože i když tady pomalu, tak odtikávají poslední vlastně minutky toho pekelného oslabení a tady Seth Jones. Zase tvrdý hit od Trenta Frederika, vlastně kolínko mi to přišlo. A vypadá to, že by to byl třetí hokejista Blackhawks, který opustí svůj tým a je tomu tak. Takže Seth Jones, Michal Hanzuš a Taylor Hall, všichni tři hokejisté Blackhawks už opustili svůj tým. A tady to je spíš Lukinova vlastně práce než moje, ale zatím to vypadá, že jsem ho tady dokonale nahradil. Tady střela zlomená hokejka, Swayman naštěstí nemusel zasahovat, ale pořád zatím skóre 2-0, držím se v obraném pásmu, ale ten čas strašně pomalu utíká. Tady Stan Mikita. Jednoznačný faul, ať už bude mi nebo od Ajíčka, ale faul tam prostě byl. A teď se tady vlastně Zdeno Chára velice těžce zvedá z ledu, ale nikdo ten kotouč nemůže vybojovat. Až teď Zdeno Chára vyhrál tady ten souboj, kde se tam vlastně o kotouč střetli asi 4 hokejisté. A my tu máme první přesilovou hru v náš prospěch. Stan Mikita
bavili jsme se o tom, že potřebují nějakou tu přesilovku a ta přijde právě teď formou faulu od Stena Mikity za držení, takže 2 minutky. Opět píku kotouče, tady už si Frederick zažádal nahrávku, Lindholm, tady dorážka Coyla, nenašla svůj cíl a Boston si pořád bude muset počkat na svůj první gól, ale je tu další faul ze strany Aleka Martineze, takže Boston bude ještě po dobu 16 vteřin hrát přesilovou hru 5-3. Tady vlastně držení, uhrazení na Jamesa van Riemsdyka a hra se tedy přesune před českého golmana Petra Mrázka, který bude teď muset čelit hře 5-3 v oslabení pro Chicago Blackhawks. Teď Burkova střela, ale Ray Burk zlomil hokejku, takže Frederick si stahuje na střelu a tady ta střela nebyla přesná. Van Riemsdyk, tady Charlie Coyle, Van Riemsdyk, Bobby Orr pálí a je to gól! Charlie Coyle se připsal na listinu střelců bostonských medvědů po střele Bobbyho Orra, který by měl být označen za asistenta, protože Bobby Orr tam střílel. Ale Charlie Coyle tam výborně clonil, tečoval, pojďme se na to podívat. A krásná, krásná dorážka vlastně Charlieho Coyla, Petr Mrázek vůbec nic neviděl. A já jsem rád, že kotouč končí za zády Petra Mrázka a my těsně před koncem první třetiny snižujeme skóry na 2-1. A ještě pořád máme přesilovou hru po dobu minutky a 47 vteřin. A Ray Burk už nabírá rychlost podél pravého mantinelu. Pořád Burk, tady Charlie Coyle, fantastický Mrázek. Teď neuvěřitelný zákrok českého golmana. Na modré Bobby Orr pálí, ale Mrázková lapačka připravena. Tak teď krásná protiofenzíva z naší strany. Bohužel pro mě protibil Petr Mrázek, který předvedl neuvěřitelný zákrok a la Dominik Hašek na Gano 98. A vychytal tady tutovku proti vlastně Charliemu Coylovi ve spolupráci s Bobbym Orrem a Rayem Burkem. A na let naskočil David Pastrňák, Phil Esposito a Brett Marchand. Proti němu v útoku Marian Hossa a Dickinson. Tak uvidíme, jak si vlastně Pastrňák bude čelit proti Marianu Hossovi, který teď právě u kotouče. Tady Marchand, Pastrňák, Lindholm. Může si stahovat na střelu, Lindholm pálí, ale Mrázek znovu neuvěřitelný zákrok, zasedl kotouč a zde Nochára, tady vidíme první zápas NHL a režie nám nabídne nějaký vlastně záběr tady na Zdena Cháru, slovenského 206 cm hokejového obra, který už se tady rozbrusluje na ledě a veškerá pozornost fanoušků v publiku je namířena právě na tuto slovenskou hokejovou legendu, která by teď právě měla být na ledě vedle Davida Pastrňáka, Phila Esposita a Breda Marchanda, takže právě Lindholm pálí a teď Mrázek znovu lapačkou, hokejkou, nevím čím by šťouchl kotouč a drží pořád skóre 2-1 ve prospěch jeho Chicaga. Neuvěřitelný zákrok Petra Mrázka a já si myslím, že když jsme se o začátku bavili o zákrocích Glena Halla, tak Petr Mrázek vlastně jeho roli převzal úplně na jedničku, akorát s tím rozdílem, že Petr Mrázek má na hlavě vlastně hokejovou masku. Každopádně tady Charlie McAvoy, Lindholm, McAvoy pálí od modré, Mrázek znovu vyrazil svým betonem a je tu gól, Phil Esposito, je tu vyrovnáno 2-2. A je tu neuvěřitelný, že Phil Esposito si též připsal první gól v kariéře, v naší kariéře. Protože ve své kariéře, kdy hrál v Bostonu, tak si připsal 1012 bodíků kanadských plus několik vlastně artrostrofy, jak jsme se o tom bavili na začátku, ale Phil Esposito, neuvěřitelná předvídavost, zase byl tam, kde jsem ho přesně potřeboval a 3 minutky a 4 vteřiny před koncem první třetiny, skóre vyrovnané 2-2. Tak po tom pekelném začátku už mám trošku úsměv na tváři a tady je nahrávka na Phila Esposita, který se dostává do úniku, Phil Esposito a Petr Mrázek vychytal kanadského centra, kanadskou legendu a minutku 35 vteřin před koncem drží pořád skóre mezi Chicagem a Bostonem 2-2. Máme tam i střelce Filipa Kuraševa, střelce druhého gólu v řadách Chicaga, tady z Zdena Chára. McAvoy pálí, ale sražená střela a Kurašev právě u kotouče, ale z Zdena Chára, podívejte se na to, z Zdena Chára vyřídil Filipa Kuraševa a teď si to rozdává s Cheliosem. Dvě hokejové legendy teď v souboji po tady tom tvrdém hitu od Zdena Cháry s číslem 33 na svých zádech a podívejte se na to, z Zdena Chára nemá žádný problém, aby Cheliosovi dal za vyučenou, i když tady ten hit byl opodstatněný, tady ta bitka byla opodstatněná. Ale Zdeno Chára prostě teď dal důrazně najevo, že když si na něj někdo vyskočí, tak prostě za to tvrdě zaplatí a vypadá to, že Zdeno Chára dostal 5 minut, ale nebude vyloučen. To samé proti vlastně tady o Chrisi Cheliosovi,
který vlastně teď pomstil Filipa Kuraševa, který bude mít možná několik vyrazených zubů po tom hitu od Zdena Cháry. Donato proti Bukvistovi na vhazování před Jeremym Swaymanem, tady Alec Martinez, ale výborný zákrok Jeremyho Swaymana a tady opět Alec Martinez vystřel, ale lapačka, nebo pardon, hokejka Jeremyho Swaymana připravena a končí nám první třetinka mezi Bostonem a Chicagem a skóre je zatím 2-2, střely vidíme, že 22-21, naprosto vyrovnaný zápas a já vlastně nemám co podotknout. A já ještě využiju tady ten volný čas, abych vlastně zmínil další legendu, která hraje v Chicagu, je to právě Stan Mikita, bývalý vlastně kanadský hokejista slovenského původu, který se narodil v obci Sokolče na Slovensku jako Stanislav Guot a dne 30. listopadu roku 2002 byl uveden do síně slávy slovenského hokeje a u příležitosti z tého výročí NHL byl v lednu 2017 vybran jako jeden ze 100 nejlepších hráčů historie ligy. A proč o něm mluvím? Protože právě Stan Mikita je označovan za vynálezce ohnuté čepele na hokejce. Protože jednou při tréninku se Stan Mikita rozlobil a strčil čepel hokejky mezi dvířka u střídačky a chtěl jí zlomit, čepel ale nepraskla, pouze se ohnula a jeho spoluhráč Bobby Hall se ho zeptal, jestli by s tímhle dokázal vystřelit a právě že Stan Mikita vystřelit dokázal, ale co je důležitější, vystřelil ještě mnohem lépe, protože puk dostal rotaci a faleš a od té doby si právě vlastně hokejisté začali ohýbat hokejky a zahnutá čepel už je vlastně v dnešním hokeji samozřejmostí. Takže to jsem jenom chtěl zmínit, že právě taková legenda slovenského původu hraje též proti nám, ale my už se pojďme pustit do druhé třetiny mezi Chicagem a Bostonem. Fanoušci v hledišti rozhodně mají dobrou podívanou, mají se na co dívat, mají z čeho mít radost, protože všichni aktuální i vlastně už minulé legendy hokeje teď vlastně čelí proti sobě na ledě a měli jsme tu další potyčku právě mezi Davidem Pastrňákem a Stanem Mikitou. Zrovna o něm mluvíme a David Pastrňák mu hned chtěl dokázat, že kdo tady je kapitánem. Ale bohužel mě to bude stát teď 5 minutek oslabení pro Davida Pastrňáka, mého kapitána. A z toho já rozhodně nemám radost. A vidíme, Marian Hossa tam leží na ledě v bolesti po hitu opět od Zdena Cháry. Takže Zdeno Chára se s ním vlastně v obraně Bostonu vůbec nemaže. A bude tu hra po 2 minutky, hra 4-4. Takže Brett Marchand, nahrávka tady na Phila Esposita. Phil Esposito si stahuje, Esposito jeho střel, Mrázek měl zakrytý výhled, skákavý kotouč, ale nakonec dokázal zachytit do své výstroje. Tady David Pastrňák, který přijel ze střídačky, pořád Pastrňák, nahrávka tady na Esposita, sražená, Marchand na modré McAvoy. Stahuje si na nějakou střelu, takže Ray Bourque pálí, ale Mrázek, jeho lapačka opět připravená, tady Alec Martinez. Odzbrojen Philem Espositem a Bradem Marchandem, Esposito si stahuje, ale znovu Mrázek, neuvěřitelná bilance na zákroky, teď Ray Bourque pálil, Brad Marchand dorážel, ale Petr Mrázek dneska poukazuje na to, kdo je tady za hrdinu mezi třemi tyčemi. A výborně Boston získal kotouč do svého držení, tady Zdeno Chára, Pavel Zacha, Zachova střela, Mrázek přikryje kotouč. Další zákrok pro českého golmana, Zacha to viděl z kulinku mezi betony Petra Mrázka, ale český golman se včas přitisknul k ledu a připsal si už nějaký jeho 26. zákrok. Teď je tu Teravainen a tady Pavel Zacha se žene do samostatného úniku, Pavel Zacha do nájezdu, Zacha, není to gól a Petr Mrázek leží na ledě. Tady to bude ještě za 2 minutky, zase za 4 minutky, tak teď bych nejradši bouchnul volačem o moje koleno. Pavel Zacha, krásný blafak řekl bych, ale bohužel jsem do té kličky šel asi až moc blízko. Byl jsem už vlastně přímo před Petrem Mrázkem, ale zase klasická, vlastně jak bych tomu řekl, Kubovina v mém případě. Mrzí mi, že to dají za 4 minutky, protože mi to zase velmi oslabí. Adam otíkávají poslední minutky, ještě 5 minutek ze druhé třetinky. Tady je střela a je to gól. No podívejte se na to, Blackhawks dokázali využít svoji přesilovou hru 4 minutkovou. A pojďme poprosit režii, aby nám umožnili opakovaný záběr po gólu vlastně, který zajistil Blackhawks znovu, že odskočili o jednu branku a já z toho radost nemám, protože jsem teď poukázal obrovský tlak, tady vlastně hokejka Jeremyho Swaymana šla nahoru s tou střelou, bohužel pro mě tam šla pozdě a Chicago Blackhawks odskakuje znovu o jednu branku a na led naskočil Brett Marchand a Phil Esposito proti Marfimu v řadách vlastně Indianus Blackhawks, takže tady je pík. Zkusí to opět od pravého kruhu a teď Petr Mrázek měl těžkou práci, ale podpořil právě Mikiev, tady Dickinson. Ale výborná nahrávka na Bertuzziho, do obrany spěchá Brett Marchand, který odzbrojil protiofenzívu Chicaga a Charlie McAvoy si vyměnil pozici s Marchandem.
Tady to nebude offside, pořád McAvoy, Mrázek včas byl u své vzdálenější tyčky, ale teď vlastně velice zbrkle rozehrál na Čelio. Uvidíme, jak si vlastně dokážeme poradit se zbytkem tady toho utkání, protože zatím Zdeno Chára v obraně 100%, hlavně co se týče rozdávání hitů, ale pozor, teď na tady tu nebezpečnou šanci, Svejmen bez energie leží na ledě, potřeboval bych nutně přerušit hru, tady Teravainen, Čelio spálí, Svejmen, neuvěřitelný zákrok amerického golmana, který teď zvednul ze sedaček jednoho diváka, který sleduje dnešní zápas. A na jedné straně čaruje Petr Mrázek a na druhé 24-letý golman Jeremy Svejmen. Tak a my tu máme vhazování po pravé ruce golmana Jeremyho Svejmena v obraném pásmu Boston Bruins. Tady vidíme, že David Pastrňák byl v dnešním utkání 13 minutek na ledě a za těchto 13 minutek zaznamenal dvě střely na bránu. A tady by to měl být faul na našeho golmana, naražení na golmana, když písknuli faul na Petra Mrázka, tak tady bych to taky písknul, aby rozhodčí pískali 50-50. Ale vypadá to, že píská jenom na jednu stranu, bohužel zase pro mě. Ale výborně se vrátil David Pastrňák a už si přebírá kotouč. David Pastrňák, podívejte na jeho rychlost. Pastrňák a není to gól. Petr Mrázek zvychytal bostonského kapitána s číslem 88 na svých zádech. Tady už se nic dít nebude. Po 40 herních minutách je skóre mezi Chicagem a Bostonem 3-2. Bohužel pro mě jsme dostali jeden gól, který opět díky kterému Chicago odskočilo o jednu branku dopředu, ale myslím si, že hrajeme lepší hokej, jenom bohužel pro mě největší problém Petr Mrázek, který naprosto neuvěřitelné zákroky předvádí v dnešním utkání. A my jdeme na poslední 20-minutovku našeho napínavého utkání mezi týmem Boston Bruins a Chicago Blackhawks. Na vhazování naskočil Stan Mikita a Phil Esposito a Boston má posledních 20 herních minutek v mém podání, abych dokázal vyrovnat toto utkání. Tady Boston znovu drží útočné pásmo. David Pastrňák, jeho střel, tedy může být dorážka. Mrázek vyrazil dorážku od Pastrňáka. Zdeno Chára pálí, tyčka zacinkala v brankovišti Petra Mrázka. Tady Phil Esposito a je to gól! Phil Esposito zvedal z tribun všechny bostonské fanoušky. Druhý gól v dnešním utkání pro našeho legendárního hokejistu Phila Esposita, který vymetl pavučiny pravého růžku Petra Mrázka. A nalíme si čistého vína, už to bylo jen otázkou času, než kotouč zasunul za Petra Mrázka, protože ve třetí třetince jsme měli neuvěřitelný tlak. Tady Bobby Orr, Ray Bourque. Znovu se Ray Bourque žene do nějakého protiútoku, Ray Bourque jeho střela a bohužel je tu znovu faul. Petr Mrázek teď chytá bez helmy, protože mu ji srazil právě Ray Bourque a na dvě minutky odjíždí na trestnou lavici za nedovolené bránění. Tady faul od Hampuse Lindholma na Stena Mikitu, což znamená, že hra opět půjde 5-3, nebo teď už to bude zase 5-4, protože Ray Bourque už odešel z trestné lavice, to vypadá. Ale tady to byl opodstatněný faul, vlastně tam byl Stan Mikita úplně sám, kdyby zakončoval Mikita, tak by to byl jednoznačný gól v mém podání, co si myslím. A díky tomu máme furt naději. Nahrávka tady opět na Trenta Frederika a je tu přerušení hry, bitka, leží nám tu na ledě jeden hokejista. Já bohužel ještě podle čísla nevím, jak Uplouko se tam překrucoval na ledě po tady tom tvrdém hitu od Tylera Bertuzziho. A náš český Benjamínek, kdybych to takhle měl říci, teď bohužel opouští svůj tým. Je první hokejista v našem případě, Chicago už má asi 4, 5, 6, možná jich má mimo. Každopádně Lašič proti Charliemu Coilovi. Teď na vhazování ve středním pásmu, skóre mezi Chicagem a Bostonem, pořád zatím 3-3. Ale opět, nikdo mi tam nenajíždí. McAvoy, tady nahrávka na Píka, ten pálí, zlomená hokejka. To je škoda, že tam vlastně teď slonil právě Chris Chelios. Píke bez hokejky, McAvoy v obraně, Teravainen. Teď je tu McAvoyova střela, výborný, s Jeremy Swayman. A posledních 8 minutek nám odtíká, skóre mezi Bostonem a Chicagem 3-3. Tady Bobby Orr míří dopředu, Bobby Orr a není to gól, Petr Mrázek vychytal Bobbyho Ora. Neuvěřitelný zákrok Petra Mrázka, ještě tu je střela, ale Mrázek znovu má kotouč v bezpečí své lapačky. A tady vidíme, že další zápasy nás čekají proti Nashvilleu, San Jose Sharks a Los Angeles Kings. Takže se rozhodně máte na co těšit. David Pastrňák u kotouče, Pastrňáková střela a je to gól, David Pastrňák! Tak to je neuvěřitelný, česká hokejová legenda, která nám vyhrála hokejové finále mistrovství světa, si teď připsal první gol v naší sezóně, v našem režimu organizace. A David Pastrňák po boku Zdena Chary, Raya Bourqueho a Bobbyho Ora si teď připsal svůj první gol, i když to byl gol šťastný, hodně velké štěstí teď stálo před českým kapitánovi, protože trefil jenom vlastně hruď Petra Mrázka, od které se kotouč následně odrazil za jeho záda, ale to už není důležité, důležité je, že Boston vede 4-3.
Mikiev, tady Dickinson, zde Rochárov odzbrojil Aleka Martineze tvrdým hitem. Tady ještě pozor, ale na Mikieva Swayman chytá, možná ještě podrazil útočníka Chicago, se mi zdálo, ale Phil Esposito opět míří dopředu. Esposito, tady nahrávka na Cháru, zde Rochára, tady ještě McAvoy, je to gól, Charlie McAvoy. Minutu a 3 vteřiny před koncem, Charlie McAvoy, první gól v této sezóně. Za mě to byl možná faul od našeho golmana Jeremyho Swaymana, kdy tam hokejkou podrazil vlastně útočníka ze Chicago, ale to už teď asi není důležitý. Každopádně Charlie McAvoy, náš taky skvělý obránce hrající vedle Hampuse Lindholma, si připsal svůj první gol v této sezóně a já si myslím, že jsme předvedli krásný obrat, ale ještě minutka je dost času. Uvidíme, co si vlastně Chicago na nás připraví, jestli bude odvolat golmana. To se dozvíme v posledních vteřinách dnešního zápasu. Chelios, tady Bertuzzi, Nikita, proti němu Bobby Orr, ale Bobby Orr splnil práci jakožto obránce na jedničku. Tady Pavel Zacha opět míří do protiútoku a Pavel Zacha zajišťuje dnešní vítězství gólem do prázdné branky. Já se přiznám, já ani nevěděl, že mají bodovaného gólmana, takže jsem chvíli byl zaskočen, že vlastně Pavel Zacha může palit do prázdný. Naštěstí Pavel Zacha zajistil bostonským medvědům vítězství 6-3. A to, co jsme předvedli vlastně po gólu Davida Pastrňáka na 4-3, je naprosto neuvěřitelný. A tady už se nic dít nebude, bostonští hokejoví fanoušci teď jásají, protože v prvním našem kariérním utkání dokázal Jeremy Swayman po boku svých parťáků Davida Pastrňáka, legend z Dena Cháry, Roye Burkeho a Bobbyho Ora, Davida Pastrňáka, Phila Esposita vychytat první výhru a 3 bodíky do naší tabulky. A samozřejmě tady náš maskot s tou hrdou vlaječkou Boston Bruins na domácím stadionu na T-Day Garden si připsal též první výhru. A já bych teď vlastně byl velice rád, kdybyste mi do komentáře dali vědět, jak jsem dnešní zápas líbil. A mrzí mě teda, že tady nebyl s námi dneska Lukin, snad se to aspoň trošku líbilo, když jsem tady byl sám, ale jinak by video nevyšlo zase celý týden. A v příštím utkání už se můžete těšit na to, že Lukin naskočí a budeme hrát spolu, takže už to nebude třeba 6-3 výhra pro mě, ale bude to prohra 9-3 pro nás, protože s Lukinem nejsme sehraný. Ale zdraví je prostě přednější a já jsem chtěl, abyste měli aspoň nějakou formu videa na našem kanále. Každopádně to už je od nás dneska všechno a já jsem zvědavý, jak se daří Wayneu Gretzkymu, Mario Lemieux a Jaromír Jágr, který tam ještě hraje v Pittsburghu. Každopádně to už je na vás a můžete mi nám třeba napsat do komentáře, jestli chcete, aby jsme koupili Jaromíra Jágra z 94 hodnocení a dali ho do formace vedle Davida Pastrňáka, ale to už je čistě na vás. Já se s vámi pro teď loučím, doufám, že se vám video líbilo. Pokud jste tady nový, budu rád, když mi přenecháte odběr, palec nahoru, komentář. A jestli chcete, aby tady ta série pokračovala, protože čím víc vlastně komentářů, tak tím budeme mít větší motivaci, aby jsme pro vás natáčeli videa. To už je od nás všechno, mějte se hezky a ahoj.